Děkuji, že jste dorazili. Před 5 minutama tak tady bylo jeden člověk, takže velmi si vážím jednoho člověka, který přišel. O 5 minut později je tady, nevím, už víc lidí, asi 20. Takže děkuji moc, že jste dorazili. Já jsem tuhle přednášku pojmenoval jako zážitky mimo tělo a rozšířený stavy vědomí. Já se zeptám možná na úvod, znáte nebo tušíte, na co jste aspoň trošku přišli? Už jste někdy slyšeli pojem zážitky mimo tělo, nebo někdy se to nazývá jako takzvaný astrální cestování? Stačí zvednout ruku, zamávat jenom, abych jako věděl. Erudovaný publikum, tak to je super. A ještě se zeptám na jednu věc, a to, jestli někdo z vás už to zkoušel zažít. Dost lidí. Děkuju, super. A já možná teda jenom tak jako v kostce něco řeknu jako o tom, kdo tady vlastně dneska stojí. Jako v tom triku, je mi vedro, takže prostě no. Každopádně něco málo o mně. Já se vlastně zabývám zážitkama mimo tělo od roku 2004 a vlastně po 7 let jsem zažíval tu zkušenost na vlastní kůži, naučil jsem se pomocí nějakých meditačních technik vlastně dosáhnout tohle rozšířeného stavu vědomí, uvědomovat si nějaké věci a vlastně potom už jsem se spíš zaměřoval na to, nějakým způsobem transformovat tu zkušenost do běžného života, do prostě běžného tady a teď a do běžného fungování. Takže od té doby už to nezažívám, jenom velmi jako spontánně a spíš už se zaměřuju na to, žít tady kvalitní život, dělat to, co má smysl a prostě tak nějak tady jako žít, no, spokojeně. Tak a nicméně, vy jste nepřišli na přednášku o mém životě, ale přišli jste na přednášku o zážitcích mimo tělo. To znamená, já pro ty, kteří nezvedli ruku, tak jenom krátce, jenom zrekapituluju, o čem zážitky mimo tělo jsou. Zážitky blízké smrti. Slyšel někdo z vás ten pojem? Ruce nahoru? Jo, super, takže většina. Ono to s tím úzce souvisí, takže když vám to bude připadat trošku podobný, tak je to tak. Dobře, tak jo. Zážitky mimo tělo jsou vlastně o tom, že takový nejčastější popis je, že tak jako teď sedíte na židli, posloucháte, já doufám, že je slyším, já nic neslyším. Tak jako teď jste v tom těle, vnímáte svět 5 základními smysly, tak vlastně vy najednou pomocí nějakých meditačních technik, nebo se to může stát i spontánně, vystoupíte vlastně z těla ven a nazíráte tu realitu skrze vlastně tu perspektivu mimo. Často ty lidi vlastně pozorují to svoje tělo, jak tam leží, jak se ani nehne. A vlastně dochází nějaký hlubší zkušenosti, kdy vlastně máte možnosti tak jako trošku transformovat i to, co se děje ve vás, pracovat různé věci se vám odhalej. A je to vlastně taková jako přímá zkušenost. Nemáte potřebu potom číst moc nějaký knihy nebo prostě zabývat se nějakýma velkýma filozofama, protože vy vlastně zažíváte to, co vy zrovna potřebujete teď v téhle fázi. Uda. A ještě jedna věc. A součástí té mojí přednášky, já moc nejsem rád, když je to takový jako statický. Takže když budete mít jakýkoliv dotazy nebo nejasnosti, tak se fakt ptejte. A teď jsem tady pro vás, nejsem tady pro sebe, takže když bude něco nejasného nebo budete mít nějaký dotaz, slíbil, že bude chodit s mikrofonem, tak když tak uvidíme, jestli bude slyšet nebo nebude, já to když tak zrekapituluju, prostě tak. Takže když bude něco nejasného, ptejte se. Tak. Zážitky mimo tělo, vy jste všichni zmínili, že o tom tak trochu tušíte. Pro ty, který ne, nejčastější popis je, že se opravdu ty lidi vznáší někde u stropu, v místnosti. Často to jejich tělo leží prostě nehybně vedle. A ten člověk vlastně má možnost vnímat všechno na trošku jiný úrovni. Nevnímáte skrze 5 základních smyslů. Ráno, když se probudíte, tak vám prostě tu realitu definuje to, že otevřeme oči, 90% toho spektra prostě vnímáme těma očima, dobře, tak tady jsou nějaký obrazy, nějaký židle. V momentu, kdy lidi přijdou o zrak, tak vnímají mnohem víc hmatem, mnohem víc těma dalším sluchem a tak dál, to určitě víte. Nicméně vlastně tahle zkušenost je o tom, že vy vlastně vnímáte mimo tyhle z těch 5 základních filtrů a vnímáte ty věci jako to, co to reálně je, to znamená energie. Vy vnímáte prostě okolo sebe ten prostor, vy ho vidíte, ale je trošku míň fyzický, ten stůl není tak pevný, jak vypadá. On tak jako trochu vibruje, tak to jo, ale a víte, že tam je, ale vypadá to trošku jinak. Nazíráte tu realitu prostě z jiného úhlu pohledu. Tak, a proč vůbec mít zážitky mimo tělo? Nějaký myšlenky, proč by to někdo chtěl zažít, nějakou divnou zkušenost vystupovat z těla? Budu rád já se potřebuji napít, takže já budu potřebovat nějaký dotazy nebo to. Jiný pohled na svět, super. Jo, je to tak, máte pravdu. Jiný pohled na svět je možný. Co dál ještě vás napadá? Proč by to někdo chtěl zažít?
Jo, pravej. Jo, může být, může být. Hlavně ten pohled je neskreslený. Je neskreslený nějakýma filtrama, neskreslený kulturním očekáváním. Není prostě zkreslený, jednoduše řečeno. Takže je to v takový ryzí podobě. A vy vlastně tím, že vystoupíte z toho těla, tak velmi často ty lidé vlastně dochází k tomu, že vlastně smrtí to nekončí. Že je to vlastně jako jasná verifikace. Že dokud to lidi nezažijou, tak je to otázka víry. Věříte, že je život po životě, nevěříte, bude velký konec, nebude konec. No a v momentu, kdy vystoupíte z těla, tak vy vlastně najednou to víte. Najednou si na lidi, kteří to prožijou, tak vlastně na 1000000% oni jsou si vědomi toho, že vlastně jsou něco víc než jenom to fyzické tělo. Že jsou něco víc a to něco víc jde někam dál. A hodně často se vlastně i mluví o tom, že vlastně to tělo fyzické je jenom jakýsi auto, jakási nádoba, kterou tady prožíváme, vlastně nějaký příběh. Nechci vůbec jako snižovat význam našeho života, ten má velký význam. Ale od, řekněme, nějakého narození až po jednu fázi, kdy prostě zemřem, je to nějaký příběh. A my se někam učíme, něco se posouváme. Na druhou stranu, ale v momentu, kdy to tělo opouštíme, nejpozději po smrti, tak vy vlastně jako víte, že prostě jdete dál. No. A tyhle ty celý zážitky jsou o tom, že vy máte možnost, kromě toho cestování po pokoji, který jsem zmínil, tak máte možnost vlastně jít, a někdy se říká v uvozovkách, kamkoliv na zemi, a rychlostí myšlenky. Takže jednou i z motivací lidí, proč to vlastně chtějí zažít, je, že vlastně, no je to super, tak ušetřím za letenky, že? Tak se podívám na Niagarský vodopády, nebo se podívám někam do Himalájí, je to fajn. No, jo, je to možný, ale v momentu, kdy dosáhnete tohle rozšířeného stavu vědomí, tak to, co vy si tady vymyslíte v naší mysli, tak je řekněme tohle. A v momentu, kdy dosáhnete tohle stavu, tak jste opravdu jako tohle, to znamená mnohem větší, víc propojený sami se sebou na mnohem hlubších rovinách, o kterých běžně ani nevíme. Různý tradice to nazývají jako podvědomí, nevědomí, supervědomí a tak dál. Prostě různý ty vrstvy zaráz. A to jste jako vy, jako v té jako ryzí podobě. V tom těle je ten člověk trošku jako takový tunelový a najednou, jak dosáhnete tohohle stavu, tak jo, pořád tam máte tu myšlenku na ty Niagarský vodopády nebo Himaláje, ale jenom tak nad tím mávnete rukou a jdete dělat něco, co má reálně význam. Reálně význam pro vás. A to, co se tam dá dělat, tak teď to možná bude znít trochu zvláštně, takže je dobře, že sedíte, nebo že tak jako mě berete trošku s rezervou. A kromě toho, že vlastně je možný tam cestovat v nějakém fyzickém světě, tak je možný jít do nějakých jiných světů a jiných rovin a různý náboženství a různý mystiky se s tím pracujou. Ono je to všechno o tom též. Jsou to prostě jenom jiný jazyky, které popisují to též a vy tady máte nástroj, který vlastně můžete to zažít napřímo. Nejste už závislí na tom, že někdo vám něco předžvejká v nějaký knize a řekne nějakou myšlenku. Vy to zažíváte, to, co teď v životě potřebujete zažít. Malá odbočka, a celý náš život od toho narození až do té smrti, tak se nám dějou různé věci. A dějou se nám dobrý momenty, to je jasný, a dějou se nám i momenty, které nejsou zas tak fajn. Různé jako překážky v životě a tak dál. A v těchto tradicích se s tím pracuje tak, že vlastně ta překážka je něco, co posouvá to naše vědomí dál, jako co nám vlastně umožňuje posunout se dál v životě a vlastně připravuje nás na to, co přijde potom. A ty celé zážitky mimo tělo je jakýsi jako čas navíc, že vlastně máte možnost tam sbírat přesně ty zkušenosti, ty zážitky, co potřebujete teď v téhle fázi a něco si uvědomit o sobě. Takže někdo to zkoumá, někdo to využívá primárně i na to vlastně vlastní sebepoznání a hlubší pochopení nějakých psychologických věcí a programů, co tam máme z dětství a tak dál. Já jsem dělal výzkum v roce 2019 a dělal jsem ho s lidma, kteří zažívají zážitky mimo tělo a nebo je chtěli zažívat. A takovou nejčastější motivací, jak už tady právě zaznělo, bylo potřeba zažít něco víc, zažít něco hlubšího, hlubšího propojení sebe se samým a zároveň prostě pohlédnout trošku dál, než jenom za tu materii, když to hodně zjednoduším. A vlastně pomocí těch technik, které ještě zmíním, tak je to možný. Je to možný, je to dosažitelný, ale je to hodně individuální. Někdo, kdo bude cvičit v vozovkách, jsou to meditační praxe, takže kdo bude cvičit tuhle meditační praxi, tak toho dosáhne rychleji, někdo později, někdo třeba vůbec. Nebo vůbec je silný slovo, ale řekněme za pár měsíců, až třeba let. A je otázka. Jo, jste hodnej. Tak jo, se mi ještě nestalo, tak děkuju. Takže vlastně je to jenom o tom, co vlastně, že dřív nebo později to stejně jako všichni zažijou, to jo,
ale je dobrý mít jako dobrou vnitřní motivaci, proč vlastně tyhle zážitky chcete zažít. Protože ta zkušenost není jednoduchá tam dojít a je to hodně o tom, že pohlédnete vlastně tak sami sobě do tváře, protože vy procházíte různýma divnýma stavama, jo, na který vás nikdo nepřipravil. Na začátku té meditační praxe, oni jsou nějaký vizualizace, vy ležíte na zemi, prodejcháváte a tak dál, ale potom vnímáte třeba vibrace. A lidi, kteří nejsou zvyklí vlastně vůbec jako pracovat s nějakou energií nebo s tím, že je něco jako hlubšího, tak najednou je to divný. Vy tam ležíte na zemi, najednou vaším tělem projíždí nějaký energetický vlny, někdo slyší hlasy, někdo slyší zvuky. A jsou to věci, které už vlastně na nějaký první rovině vás docela můžou odradit od těchto věcí, protože je to divný. Nikdo vám neřekl, nebo vám možná řekl, že to něco bude, ale v momentu, kdy to prožíváte, tak je to hrozně nezvyklý. A je to vlastně o tom, že vy se potkáváte se svým vlastním strachem. Strachem z neznáma, strachem ze smrti, strachem z toho, co tam vlastně je. A teprve vlastně pozvolna, krok za krokem, jak ho transformujete a vlastně překonáváte, tak se dostáváte hlouběji do té zkušenosti. To znamená, na začátku hromada lidí vlastně vyplaší vůbec jakoby ty divné zážitky, to, že najednou vnímají nějaký vibrace, nějaký návaly tepla, nějaký hlasy. A zase v momentu, jak se s tím pracuje, v momentu, když si to racionalizujete trošku v hlavě, co se vlastně děje, konkrétně třeba ty vibrace je hodně o tom, že máte to vaše tělo. Asi se shodneme, že to tělo není jenom fyzické tělo. Stačí zakejvat hlavou, zvednout ruku. Jo, je to něco víc. Takže prostě asi jste slyšeli už o nějakých aurách a meridiánech. Meridiány to jsou takový ty čínská medicína, takový ty trubičky, a jak je máte usměrněný jehličkama a tak dál. To znamená, celé to naše tělo je nějaký energetický systém. A vy tím, když vlastně začínáte cvičit na zážitky mimo tělo, tak vlastně poprvé vlastně zprůchodňujete ty dráhy na mnohem větší úroveň energie. Jakoby rekalibrujete. A ta rekalibrace probíhá právě těma vibracema. Takže ono vám tak jako brní tělo, někdo vnímá vyloženě někde nějaký tlak nebo nějaký prostě něco zablokovaného. Když by se vám to stalo, tak se s tím dá docela jednoduše pracovat. Zase pomocí vizualizace, vy si tam představíte bochník chleba a prostě jenom tak jako od palcem, od středu tam děláte díru a postupně to roztrháte. Jednoduchá vizualizace a zase vám to uvolní i ty toky. Jo? Takže vlastně vy tam, a když to hodně zjednoduším, vy tam ležíte na zemi, děláte nějaké dechové cvičení, představujete si nějaké uvolňování. Klidně můžete sem, je tady spousta židlí. Nebudu se zlobit a nevadí, když budete trajdat. A když vás to nebude bavit, tak můžete se odejít, mě to taky nevadí. Takže vlastně, když to jenom shrnu, tak mluvím tady docela dlouho o nějakých zážitkách mimo tělo. Vy jste zmínili, že něco jako víte, něco nevíte. Máte nějaký dotazy teď? Super dotaz. Jo, super dotaz. Dobrý dotaz, na to se mě hodně dlouho nikdo nezeptal. Takže jak je to se smyslama, byl dotaz, když jste ve stavu mimo tělo. Je to o tom, že vy vlastně nemáte fyzické tělo tak, jak vy ho znáte. Vy to tam prostě fyzicky leží vedle vás a vy jste jenom jako taková energetická koule, zluk vědomí, prostě něco v určitém záměru. To jste vy. Ta vaše esence nebo duše, nebo já nevím, jak to nazvat. Různý tradice to nazývají různě. A vy v tomhle stavu čistého jako energetického zluku, nebo já nevím, jak to nazvat, prostě v formě, tak nazíráte tu realitu. To znamená, ze začátku lidi, kteří třeba nemají zaměřenou úplně pozornost, tak můžou vidět 360 stupňů kolem sebe. To znamená poměrně matoucí. A že vlastně najednou vidíte všechno za ráz. Nemáte ty dvě oči, které vás usměrňují tu pozornost. To znamená, během i technik na tyhle zážitky, tak jedna z nich je vlastně na to skoncentrovat trošku víc tu svoji mysl. Tak, abyste dokázali zaměřit tu pozornost, protože každá vaše myšlenka v tomhle stavu je i hned činem. To znamená, když já se zaměřím na něco, na, nevím, okno, tak prostě mě to hnedka pošle k oknu. A v momentu, každá myšlenka je prostě hned čin. V momentu, kdy ty lidi jsou utopený v tom chaosu těch věmů, kdy najednou 360 stupňů, nemají nohy, neví, co mají dělat, tak zbytečně si vytvářejí bordel, ono je to vrátí zpátky do těla, jo? Takže to ne nic proti ničemu. Ale je to zbytečný. To znamená, tam ty smysly nejsou v té podobě tak, jako jsme zvyklí. Ty smysly nám definují tu realitu. Prostě tohle je stůl, nic víc. Můžu si k němu čuchnout, můžu si na něj šáhnout, sednout, nevím co všechno. Můžu ho rožvejkat, ale je to jenom prostě pět velmi limitujících smyslů. V momentu, kdy jsem v tomhle stavu, tak to vidíte jako to, co to je. To znamená, prostě tohle je stůl, ale vibruje a vlastně nikdo neví třeba v kvantové mechanice, proč ten stůl se nerozpadne do té podlahy, nebo proč já se nestanu tím stolem. Nikdo to neví.
Vy to nemáte napojený na to fyzické tělo. Jo. Jo. V tomhle stavu to tak není. V tomhle stavu jste nezávislí na to fyzické tělo, takže jdete někam mimo. Jo, takže vlastně tam zažíváte nějakou zkušenost a zažíváte to, co potřebujete zažít. Hodně zjednodušeně řečeno. Tak, máte ještě nějaký dotazy? Byl bych rád za nějaký dotazy, já se budu potřeba napít. A je mi fakt vedro. Jo, super, bomba dotaz. Přišel jste a rovno to tam sázíte. Tak, lucidní snění. Slyšel někdo z vás tenhle pojem? Všichni, jasně. Jsem na přednášce, kde si tak sednu a budu jenom tak koukat. A lucidní sny s tím úzce souvisí, ale není to totéž. A jenom pro ty, kteří nezvedli ruku. Lucidní sen je sen, který vy se naučíte ovládat. To znamená, vy se probudíte uvnitř toho snu a dokážete změnit ten snový obsah. V momentu, kdy už jste zkušenější, tak v lucidním snu si vytváříte svoje vlastní prostory a děláte cokoliv chcete. Typicky lidi tam hodně lítají, nebo prostě je to takový trenažer, soukromý trenažer, kde můžete zažít cokoliv chcete. Někdo se změní v ptáka, letí nad krajinou. Pracoval jsem s jedním chlapíkem, ten měl rád, to je hrozně bizarní pro mě, a ten on měl rád sporťáky a on tam prostě jezdil sporťákem a boural do zdi. Jo, protože jeho zajímalo, jaký je to zážitek nabourat tím do zdi. Takže jenom tím chci říct, že ten prostor je velmi váš a je úplně na vás, jak vy ho využijete. To znamená, je to bezpečný prostor, nemá žádný přesah nebo velmi malej ven a vy vlastně můžete cokoliv chcete. Je to takový trenažer, že ať už se tam vyřádíte jakkoliv, tak o tom zpětně můžete pracovat tak, že když se ráno proberete, tak můžete trošku dekódovat, proč vlastně vy jste tam měl potřebu dělat to či ono. A zase to stáhnout ke svému životu teď v téhle fázi, že dobře, tak chtěl jsem tam bourat autem do zdi. Proč jsem měl potřebu bourat autem do zdi? A v momentu, kdy si to porovnáte s tím běžným životem, tak se tam najednou něco ukáže. Jo, když si to člověk dá upřímně, tak se tam najednou ukáže, že je tam určitá potřeba třeba úniku nebo něčeho z nějaký běžný reality a tak dál. Takže dá se s tím pracovat. Každopádně lucidní sny je prostě malá platforma. Je to prostě sen, který vy se naučíte ovládat. Můžete si vlastně nahradit tím běžný sny, že vlastně všechny vaše sny můžou být více či méně lucidní. Někdy to trvá na pár minut, někdy to trvá na opravdu ohromný děje, ale je to sen a má jenom malý přesah ven. V tom lucidním snu? Nebyl jsem, nevím. Nebyl jsem, já jenom vycházím ze svojí zkušenosti. Jo. Takže zase, možný je všechno. Jenom bych nezaměňoval ty dva pojmy mezi sebou. Zážitky mimo tělo je něco jiného. Je to hodně... To už je jako reálný, když to tak hodně řeknu. Jo, že vlastně lucidní sny, vy si tam můžete zpracovat třeba perfektně svoje vlastní strachy. Něco si hodně uvědomit sám o sobě, překonat nějaký takový ty velmi intenzivní strachy, které vás blokují, když na vás někdo bafne, někdo na ulici, tak a panika, no tak tohle to tam překonáte a máte možnost si vlastně jako zpracovat hromadu věcí a s těma nočníma, máte noční můry někdo z vás? Měl někdo z vás někdy noční můru? Dobře, tak jo, takže to někdo z vás zažil. A to je vlastně o tom, že ten něco, co se děje teď v téhle fázi ve vašem životě, se vám tam manifestuje formou snu. Ty sny jsou geniální v tom, že je to vlastně taková vaše vlastní mapa k pokladu, když to tak řeknu. Je to váš symbolický jazyk. Určitě nedoporučuju nějaký snáře nebo něco podobného, to je prostě symbolický interpretační rámec toho autora, ale vy sami víte, co to znamená pro vás. Pro vás to znamená úplně něco jiného. A když si to vždycky dáte do kontrastu s tím běžným životem, tak to velmi rychle dekódujete. V momentu, kdy jsem začal pracovat vlastně se snama a lucidníma snama, tak velmi rychle jsem vlastně zrušil veškerý noční můry, veškerý strachy a už jsem je prostě neměl, jednoduše řečeno, protože ten strach v momentu, kdy se vám tam manifestuje, tak vy máte možnost. On má takovou základní energii a máte možnost, buď mu podlehnete, pak se probudíte, srdeční infarkt, ležíte na té posteli, bojíte se usnout, že to bude pokračovat, on to často pokračuje, že jo, paráda. V momentu, kdy tomu nedáte tu energii, tak a je to opravdu jenom na takovýto první, kdy to na vás bafne, a vy jenom z nějakého důvodu se rozhodnete prostě neodevzdat tu energii, tak začínáte měnit ten snový obsah. To znamená, hodně často se stává, že ty lidé honí naopak tu příšeru, která tam na ně bafne. A je to o tom, že vlastně prvně ten strach na téhle rovině se začne transformovat. To znamená, vy zase zpětně potom to můžete rekodovat.
proč to tam bylo zrovna nějaká příšera v porovnání s běžným životem. Já jsem si tam třeba takhle rozpomněl, že když jsem to porovnal, tak jsem zjistil, že něco mě tam honilo v uvozovkách. A já jsem potom vlastně měl, když jsem si to dekodoval s běžným životem, tak jsem zjistil jenom, jo, já to mám hodně, dělám prostě hrozně moc věcí, furt někde pobíhám a že mě vlastně jako byl jsem nějaký stres, jsem mi manifestoval do podoby nějaký noční můry, která mě někde nahání. Takže to jenom chci pro ilustraci krátce říct. Lucidní sny mají nicméně i možnost vlastně přesahu. Ten přesah spočívá v tom, že který není úplně racionálně vysvětlitelný, a ten je o tom, že dva lidé, kteří mají lucidní snění, tak se mohou dohodnout a setkat ve snu. A ten sen, nezávisle na jejich fyzické lokaci, si budou oba pamatovat. To mi přijde docela zajímavý. A racionálně vysvětlitelný to nelze, ověřeno v praxi desítky a stovky krát, takže ano, existuje to. V momentu, kdy budete mít kamaráda, který se zabývá něčím podobným, tak jenom je důležitý mít nějaký dva snový deníky, každý prostě, když se ráno proberete, tak si to prostě zapsat a potom později si to nezávisle porovnat na sobě ty příběhy. A v momentu, kdy jste se setkali, tak řekněme z nějakých 90% plus ten příběh bude podobný. Jo, bude tam úplně, a furt jste ve snovém prostředí, ale oba dva dokážete popsat ten samý příběh, co se tam dělo, co jste dělali a podobně. U těch lucidních snů je ale zrada, že v momentu, kdy se chcete s někým setkat, tak vy se tam s ním můžete setkat a buď to bude ten kamarád, který to taky ovládá, proto je to dobrý dělat s ním. V momentu, kdy to bude někdo mimo, tak je možný si tam vytvořit jakýsi snový duplikát toho člověka, jakože vlastně vy ho tam uvidíte, budete s ním normálně něco zažívat, podnikat, ale v momentu, kdy si potom porovnáte, nebo když mu řeknete o tom, tak nic neví. Jo, takže je dobrý na to zkoušet opravdu s lidma, který už to někdy zažili nebo chtějí zažívat. Já jenom krátce odbočím, já jsem působil na jednom fóru asi před 12 lety nebo jak dlouho, tak jsme zakládali fórum pro vlastně sdílení zážitků lidí, kteří vlastně měli lucidní snění nebo zážitky mimo tělo, taková platforma, a zkoušeli jsme různé věci. A lidi, kteří měli lucidní sny, tak těch bylo většina, tak jsme rozhodli, že zkusíme udělat setkání ve snu. A kolik lidí maximálně se v jednom snu může setkat? My jsme nebyli fyzicky vedle sebe. Ty lidi byli roztroušený po celých Čechách, po celém Slovensku, no ale byl záměr, že jeden večer si teda všichni lehneme v těch postelích a zkusíme se setkat v tom snu, schválně, jestli to půjde. No tak záměr byl jasný a zajímavý bylo, k čemu došlo. A nějaký odhady, jestli jsme se setkali, nesetkali? Váhavě, možná ano, možná ne. A no, bylo to zajímavé, protože 9-10 lidí prostě leží někde doma, řekne si večer předtím, než jde spát, jo, chci tohle zažít, zaměří se na ty druhý. No a zajímavé bylo, že my jsme se opravdu setkali. Setkali jsme se v prostředí snu, akorát čím víc lidí máte v tom snu, tím víc je ten lucidní sen nestabilní, protože je náročný na tu naši pozornost. Asi víte, v momentu, kdo zkoušel lucidní snění, ty sny se neustále měnějí, rozpadají. Musíte opravdu mít dobrou koncentraci, dobře zaměřený ty myšlenky, jinak se vám to začne rozpadat a přelínat na úplně jiné věci. V momentu, kdy tam bylo 9 lidí, kteří tam generují ten snový prostor, tak furt je to sen, takže tam prostě byl nějaký gauč, my jsme hráli nějaký kostky, pak jsme někam jeli metrem a pak tam byla nějaká louka. Prostě řekněme 3 větší jako lokace, normálně jsme se bavili, zažívali nějaký zážitky spolu. No a potom ráno jsme si všichni to zapsali do těch našich deníků a později porovnali. No a zajímavý bylo, že vlastně většina lidí si dokázala pamatovat určitý jako střepy z toho. Jestli pamatovali, že jsme byli třeba na tom gauči, tam jsme něco hráli, už si nepamatovali přesně co, pak si pamatovali třeba cestu metrem. Někdo jiný si pamatoval cestu metrem a nějakou louku a že tam na té louce se něco dělo. Každý jako zvládal jako nějaký dílčí věci. Lidi, kteří uměli zážitky mimo tělo, tak byli vlastně schopní říct kontinuální ten celý děj, protože to jejich vědomí je zvyklý už na mnohem větší a silnější zážitky, mnohem náročnější, transformovatelný do běžného vědomí. To znamená, zase, jako možný to je, a dva lidi asi měli úplný okno. To úplný okno spočívalo v tom, že si nepamatovali vůbec nic. Takže když to budete zkoušet, možný to je. Každopádně to jsem mluvil o věcech, které jsou lucidní sny. Já jenom přemýšlím, kolik je hodin. No, dobře, uvidíme. Nemáte někdo hodiny? 55. Super. Tak já popojedu k těm zážitkům mimo tělo. A já vlastně jenom, proč jsem k ním přišel, protože vlastně, když mi bylo nějakých 12, 14, tak ke mně přišla knížka od Roberta Monroea. Znáte někdo toho autora? Někdo, jo. Robert Monroe je chlapík, který žil v nějakých 70. letech v Americe a on napsal knihu o tom, jak se mu stávala taková divná zkušenost. Někde v New Yorku on šel po ulici a najednou ho něco vytahovalo z těla ven. On absolutně netušil, co se děje, v té době nebylo moc nějaký povědomí o nějakých takových fenoménech.
a on nad tím neměl kontrolu. Představte si, že fyzicky jdete po ulici někde na Václaváku nebo někde x přechodů a najednou na nějakou dobu vás to vyhodí ven a pak vás to vrátí zpátky. Třeba 2-3 minuty, ale normálně tam ta doprava a všechno, takže on byl docela jako z toho vyděšený, nevěděl, co se s ním děje. A měl přátele, tak se rozhodl připojit na nějaký přístroje, ať ho teda jako vyzkoumají, měl přátele psychologi, který teda zkoumali, co přesně se tam s ním děje. No, pozvolna začali vlastně pronikat do toho hloubějc a když to hodně poskočím v čase, tak vlastně on se naučil tu zkušenost ovládat a založil Monroe Institute. Monroe Institute funguje do dneška a vlastně zabývá se výzkumem zážitku mimo tělo. Vymyslel i metodu vlastně takzvaný hemisync, což je o tom, že vlastně v mozku, když jste v hluboké meditaci, tak tam je nějaká frekvence kolem 3-4 Hz, nějak tak. A on vlastně pomocí audionahrávek velmi cíleně v takových spacích komorách vlastně navádí ty lidi do toho, až do toho hlubokého stavu, kdy vlastně oni se víc a víc uvolňují, ten opravdu spací komory mají audio, ono je to uvolňuje hlouběji, hlouběji, až do stavu spánkové paralýzy nebo tranzu a vystoupení z těla ven. To o tom vlastně obecně jde ve všech technikách na zážitky mimo tělo, že vlastně potřebujete uvolnit to fyzické tělo až do stavu tranzu nebo spánkové paralýzy a vyjít ven. To znamená, a on, když se naučil to ovládat, tak vlastně začal zkoumat, co se tam vlastně všechno dá dělat. Došel k tomu, že vlastně je to hodně transformativní zkušenost, že hodně si uvědomoval sám o sobě, o svém životě. No a vlastně začal to, udělal celý institut kolem toho. Já, když jsem vlastně se prvně v nějakých těch 12, 14 četl tu knížku od něj, tak mě to hrozně fascinovalo, protože on tam právě popisoval to, že můžete cestovat kamkoliv chcete po té zemi a můžete cestovat do minulosti, do budoucnosti, že tam všechny ty vrstvy jsou zaraz. Mě hrozně fascinovalo, že čtete knihy a najednou tady někdo říká, že je to možný, jo? Jak to, že je to možný, to o tom nikdo přece neví. No a tak jsem jako přehltal celou tu knížku a chtěl jsem zjistit, jako jak na to. To, jak na to tam nebylo, to přišlo až o pár let později a já jsem vlastně prvně začal meditačně cvičit techniky na tohle. Já to hodně zjednoduším, protože máme málo času, ale mám to již tak na webu, tak se na to můžete podívat. A je to o tom, že vlastně vy pomocí dechu uvolňujete svaly po celém těle vlastně opravdu do velmi hluboký úrovně, až do prostě opravdu toho stavu, kdy už máte pocit, že už to tělo jako de facto nemáte. Do toho vznikají různý ty vedlejší projevy, jako vibrace, návaly tepla a tak dál. No až dojdete do stavu spánkové paralýzy. A vtipný ještě je u toho, že ono vás jako neustále něco svědí, nebo vás chce jako vytrhovat. Asi znáte, kdo prostě někdy seděl, meditoval, něco zkoušel, tak najednou tady bzučí něco a hodiny tikají, že jo, a tak. No a tak vy tam jako furt jako prodejcháváte. No a co je typický na té zemi, že jo? Že prostě vy tam ležíte na zádech a najednou vás něco svědí, nebo vám prostě něco, už prostě chcete se podrbat, nebo nějak se pohnout, nebo polknout, jo? Nebo nevíte, jestli dejcháte, zase někdo jako panikaří, že jo? No a dejcháte, jo? Tady to je naprosto bezpečný. Každopádně v momentu, kdy se chcete podrbat, tak xkrát se podrbete, v momentu, kdy se podrbete, tak to můžete zahodit, veškerý uvolnění je v tahu, že jo? A na druhou stranu, v momentu, kdy přijete druhý den, tak xkrát se podrbete, ale jednoho dne vyšlete myšlenku, dobře, tak já se teda podrbu, no a ta ruka nic neudělá, že jo? Ta ruka tam leží. No a co to je, že jo? Co je to za divný stav? My jsme zvyklí prostě od rána, když se ráno probudím, nebo i v noci, jak se otáčím, tak furt ovládá to fyzické tělo. Vy sice vědomě chcete do stavu spánkové paralýzy nebo tranzu, ale v momentu, kdy tam jste, tak vás na to nikdo nepřipraví, že vlastně to fyzické tělo se fakt ani nehne, jo. A hromada lidí potom začne panikařit, a ježíš, tak jsem už mrtvej prostě, nebo jako co to je, jako jo, tohle jsem přece nechtěl, já jsem chtěl tady jenom něco hlubšího, najednou tady já jsem mrtvej. No, a kdyby se vám to stalo, nejste mrtví, jako jo, stačí se jenom zaměřit 2 minuty na vaši ruku, nohu a jenom se skoncentrovat na ten pohyb. A velmi, velmi pomalu ty prsty se začnou hejbat a jak se začnou hejbat na té jedné ruce, tak velmi pomalu se proberete celý. Jenom se připravte, bude to trvat zhruba 2 minuty, jo, takže to není tak jako rychlý, že byste hnedka vyskočili. No, každopádně v momentu, kdy dojdete do stavu spánkové paralýzy, do tohohle tranzu, tak ona tam právě, ta je hrozná zrada, že vy se uvolňujete, už máte pocit, že jste hrozně uvolněný, no a vlastně nevíte, jestli už tam jste, nejste, ona tam žádná cedule, vítejte, v tranzu není, jako jo, takže prostě to musíte zkusit. No a v těch technikách se potom jde do druhých technik, což jsou vlastně na takzvaný to opuštění toho těla ven. A to je zase vizualizace, kdy ty lidi si typicky představí, že jsou na nějaký závěsný houpačce, takový ty pro děti asi znáte, jak se prostě houpají dopředu dozadu. No a v momentu, kdy jste dostatečně uvolněný, tak vás to vlastně vykopne ven. A jak vás to vykopne ven, tak zase vy tam můžete vidět to fyzické tělo a můžete jít rovnou někam dál. To kam dál, to už záleží na vás. A taky záleží na vás, kam vás to pustí. Většinou ze začátku ty lidi jsou hrozně jako nadšený, že se jim to zažilo. Jo, jsem v tom stavu. No a šup zase zpátky, že jo. Ale
tou praxí, čím vlastně postupně to ty lidi posouvají dál, tak vás to pustí dál. No. Hodně vlastně z toho mýho výzkumu vyplývalo, že ty lidi, co to dělali, tak na začátku byli hodně v pokoji a zase jsou to nějaké bariéry toho strachu. Jo. Jedna je ta spánková paralýza, kdy najednou neovládáte ten sen, a ne sen, to tělo, jo, že vlastně nezvednete tu ruku. A je to divný zážitek. V momentu, kdy to ty lidi si racionalizovali, překonali, tak šli hlouběji, už se to pustilo třeba už do té zkušenosti zážitku mimo tělo, anebo věděli, že už opravdu je to kousek od toho, kousíček, ale přesně měli pocit, jako že Ježíš, já skáču do prázdna, do nějaký temnoty a já nevím, co tam bude a tak. V momentu, kdy to překonali, tak prostě zjistili, že vlastně v pohodě fungujou. Já proč mluvím o těchto zážitcích, je proto, že oni jsou naprosto bezpeční. Ono vás do toho, do téhle zkušenosti vás to nepustí, pokud na to nejste připravený, což je paráda. V momentu, kdy na to připravený jste, tak máte nástroj, který je, mně přijde, že je to nejhlubší, proč vlastně tohle využívat, je pro nějaký vnitřní sebepoznání, rozkoumávání sebe sama, odblokování nějakých strachů a uvědomění si, kdo co vlastně tady jste a proč tady jste. A to je prostě bomba, no. To je prostě fajn. Tak, máte nějaký dotazy, nejasnosti? Budete muset mluvit nahlas. Ještě jednou. Do budoucnosti. Cestování do budoucnosti. To je zajímavý dotaz. Cestování do budoucnosti mě hrozně lákalo, když jsem to chtěl zažít. Ale a do minulosti a podívat se na ty velké pravdy, že jo? Kdo postavil ty pyramidy a jak to bylo prostě tamhle a tamhle. Ale v momentu, kdy opravdu jste v tom stavu, tak tyhle všechny věci jako tak trošku jako vymizejí a vy fakt děláte to, co je důležité pro to vaše jako duši nebo pro to vědomí teď v téhle fázi, v tomhle životě. Takže úplně jako čistě cíleně, že bych si rozhodl, půjdu někam do budoucnosti, to jsem nedělal. Na druhou stranu se mi ty moje zážitky, a to je na díl, jo, a my máme fakt málo času, ale trošku se mi překlopily do pak takové hlubší zkušenosti, kde jsem de facto zažíval tu budoucnost trošku dopředu. Asi znáte všichni fenomén déjà vu. Znáte déjà vu? Je to takový to, když se vám něco, tady stojím a najednou prostě vám blikne, jako jo, už tady stojím po druhý, jo. No a to je malinký střetnutí. A to, co jsem zažíval já, bylo, že jsem si prožil to něco dopředu a teprve vlastně s odstupem půl roku se mi to stalo reálně tady. Jo, to je, ale je to mnohem hlubší úroveň a nechci do toho teď zabíhat, ale je to možný. Takže jakýsi takový náhledy té budoucnosti, kdybych to nazval. Tak, a tady byl nějaký dotaz. Za plnýho vědomí? Jo. Otevřený mačil. No já je mám rád zavřený, ale jasně, můžete vystoupit no takhle. Ta pointa není o tom, že jdete spát a jako vycestujete z těla. Ta pointa je o tom, že cvičíte na zemi vědomně to tělo uspíte, ale ta vaše mysl furt jako jede. Nebo to vaše vědomí je furt při vědomí. A vy vlastně vědomně jdete ven, tam prožíváte zkušenost, zažíváte ohromný děje, menší, větší, setkáváte se s jinýma dušema, můžete se dostat do prostoru, kam lidi přicházejí po smrti, do různých vyšších, nižších rovin. A pak se vracíte, vy opravdu jako zalítáváte zpátky do toho těla a vědomě se proberete. Takže tam vlastně jako není ta fáze, jestli mi rozumíte, jo. To fyzické tělo vy ho vypnete. Jo, vy vnímáte to vědomí, vnímá tam. Všechno to, co se děje, jako vy v momentu, kdy jste tam. Já jsem třeba používal... Ano. No. A to jsou spontánní zážitky. To jsou spontánní zážitky mimo tělo, což... Jenom taková zajímavá otázka. Myslíte si, že se to děje v České republice, spontánní zážitky? Jo, dobře. A kolik lidí si myslíte na celou populaci, takže 100% je celá populace, 10 a něco milionů lidí. Kolik lidí si myslíte procentuálně, že zažije zážitky mimo tělo alespoň jednou za život? A teď nemyslím to po smrti, jo? Teď myslím opravdu jako během života. Kolik procent? Kolik? Jo, minimálně jednou, že to zažijou něco takového, že vystoupí z těla. 10. 1% lidí, 90% lidí, 10. Docela jste takový jako při zemi, anebo hodně daleko. A ty výzkumy, které probíhaly v 70. letech, tak došly k tomu, že vlastně v běžné populaci, která absolutně netuší nic o energiích, o zážitcích mimo tělo, o ničem, tak to zažije průměrně 15 až 20% lidí, alespoň jednou za život. To je ohromný číslo.
sedíte tady a každý pátý z vás to zažije, nebo šestý. To je masakra. Bez toho, že byste cokoliv jako věděli. V momentu, kdy to ty lidi chtěli zažít, tak to procento bylo samozřejmě úplně někde jinde. To znamená, je to fenomén, který existuje a je velmi dobře zmapovaný i v rámci historie v různých kulturách. Opravdu od dávno věku byli lidi, kteří to dokázali ovládat. Šamani s tím pracují docela běžně. Asi znáte takový ty tibetský mnichy, jak se zavírali do jeskyně. Děkuju, že máváte. Znáte takový ty mnichy, jak se zavírali někde v jeskyni a tam jako meditovali, koukali na velký šutr? No, oni nekoukali na ten kámen, že jo? Oni jsou hrozně hezký jako rytiny buddhistický, kde vlastně oni tam přesně popisují nebo zobrazují, jak ta duše vystupuje jako takový obláček z těla ven a prozkoumává nějaký hlubší roviny. A na těch hlubších rovinách oni potom něco dělali, jo? Takže velmi jako zajímavá věc a zase... Je to jenom taková jako náhodná zkazka, ale je to napříč kulturama. Je to úplně napříč kulturama. V 70. 80. letech dělal jeden antropolog výzkum vlastně napříč světovýma kulturama, jak velký je zastoupení těchto zážitků. A došli k tomu, že vlastně v nějakých 40-50 kulturách z 55 to znají do nějaký míry. Někde to zažil nějaký speciální jedinec, někde to mohl zažít kdokoliv, ale jenom asi 3 nebo 4 kultury to neznali vůbec, jako něco takového. A opravdu jako potom, když se zabýváte těmahle věcma, tak v průběhu času zjistíte, že těch lidí, co to zažívá, je hodně. Akorát nikdo o tom nemluví. Všichni si to drží pro sebe. A v momentu, kdy vlastně zažíváte právě tu spontánní zkušenost, to je proč dělám tyhle přednášky, a tahle je fakt krátká, takže to je takový spíš teaser možná, tak proč vlastně já o tom mluvím? Je proto, abych vlastně jako říkal, jo, tenhle fenomén existuje, existuje i v České republice, dá se s tím nějak fungovat. A já jsem pracoval s hromadou lidí, se stovkama, možná už tisícema lidí za tu dobu. A přicházeli za mnou lidi, kteří to zažívali spontánně a nevěděli, co vlastně s tím mají dělat, jak to transformovat. A velmi jednoduše, vy když dodáte ten kontext, o čem to vlastně je, co se děje, když dodáte ty techniky, jak ten člověk si to může skorigovat, tak vlastně velmi rychle oni byli schopni si to transformovat do zkušenosti, která velmi silně, kvalitativně posouvala ten jejich život dál. Ale jako velmi silně. Takže vlastně z něčeho, co bylo traumatizující, tak se stalo něco, co vlastně oni využívají hodně silně k nějakému vlastnímu seberozvoji. Jo. Takže, a to je prostě bomba. Jo. Stejně tak, pokud někdo trpí na spánkový paralýzy, zase je to skvělý předstupeň, pokud máte spánkový paralýzy, vy už de facto jste v tom tranzu, akorát je to traumatický. A zase pomocí toho, když prohloubíte uvolnění a uděláte nějaký vizualizace, můžete to transformovat do téhle zkušenosti. Takže tyhle ty věci jsou dostupné a v momentu, kdy je zažijete, tak pak budete vědět, o čem trošku mluvím. Jo? Já se teď snažím trošku ohromnou zkušenost přiblížit pár slovama a používám slova. Jo? A když řeknu voda, každý z vás uvidí úplně jinou vodu. Ale v momentu, kdy ji zažijete a skočíte do té vody a víte, co je to vplavat v té vodě, tak to prostě pak víte, no, pak víte. Tak kolik máme času? 5. Tak máte nějaký dotazy? Tamhle je vzadu nějaký dotaz. Ještě jednou? Zabloudit, jo. Já asi budu... Jo. Děkuju za dotaz. Zabloudit se nedá. Zabloudit se nedá. A jak jsem mluvil o těch buddhistech, tak oni vyvinuli koncept takzvaný stříbrný šňůry. Možná jste o tom slyšeli, že vlastně to naše vědomí je neustále spojené stříbrnou šňůrou s fyzickým tělem. No, a oni to řekli právě jako koncept pro ty mnichy, aby se nebáli téhle zkušenosti. Jo? Protože co se stane s tělem, když já najednou budu cestovat někde jinde? To mě něco posedne, nebo já nevím něco. Ne, vy jste furt spojený stříbrnou šňůrou. Dobrý. Pro ně to fungovalo. Stříbrná šňůra přišla na západ k nám a tady si lidi přečetli stříbrná šňůra a naše racionální mysl, kolečko, stříbrná šňůra, no tak to se někde zašmodrchá, přetrhne a to já už budu v Tahaji, že jo, já tam pak zemřu, že jo, takže hrozně jako vtipný, tady ty kulturní jako rozdíly. Každopádně zabloudit nelze. Vy jste opravdu jako neustále spojený s tím fyzickým tělem a stačí jediný myšlenka, že chcete zpátky a v tu ránu vás to zatáhne zpátky. Nebo můžete se zaměřit na fyzický pohyb, že chcete pohnout fyzickou rukou, nohou a zase hned jste zpátky. Jo, takže zabloudit nelze. Tak. Zrcadla? Co s nima? No... V zážitcích mimo tělo se můžete dostat úplně kamkoliv, nejenom za zrcadlo. A kdyby tady byla zeď, tak ta zeď uvidíte jenom jako vibrující energii a vy v klidu můžete projít.
můžete jít kamkoliv chcete a hlavně vy vidíte ty všechny vrstvy toho času zaraz, takže hodně často ty lidi se dostanou třeba do ulice, jak vypadala před 50 lety. Dokážou velmi detailně popsat, co, kde, jak bylo bez toho, že by cokoliv předtím věděli. A pak, když to dohledávají, tak opravdu najdou dobové fotografie a zjistí, jo, tady bylo pekařství, tady bylo toto. To. Proč to je? Protože čas jako takový neexistuje. Čas je jenom jakoby v naší mysli. Jo, je to naše myšlenka, nějaký koncept, nějaký očekávání. A v momentu, kdy jste vlastně ve stavu mimo tělo, tak vy vlastně nejste v čase. Vy máte možnost jít do různých těch vrstev, jak budoucích, tak minulých, a prostě cestovat nezávisle. Takže fyzické limity nejsou problém. Nejsou problém hroty, nejsou problém zrcadla. Různý tradice to trošku jako vnášejí, ale vnášejí to většinou proto, že nemají třeba za stolik zkušeností, nebo je to hodně limitované nějakou tradicí. Tak ještě nějaký poslední dotazy. Ano. Jo. Mrkněte na ten hemisync. Hemisync to udělal ten Monroe a je to přesně, kdy on prochází těma stavama a postupně on vlastně, ta metoda je o tom, že vám určitý herce jdou do jednoho ucha, určitý do druhý a ono se to pokrátí. A jak se to pokrátí, tak postupně vás to dává do hlubší a hlubší úrovně a on vás vlastně audiem navádí až vlastně k tomu opuštění. Jo, takže má to určitou korelaci. Má to na webu, mrkněte na to, jo, uvidíte, bude tam mít i nějaký samply, jestli vám to bude fungovat nebo ne. Tak ještě nějaký tamhle dotaz. Jo. Vy máte fakt dobrý dotazy a tady je fakt málo času. Tak dotaz byl, jestli v momentu, kdy člověk tohle zažije, já to zkusím trošku, klidně mě opravte, doplňte, když zažije tuhle zkušenost, tak do jaký míry člověk dokáže ovládat tu svoji realitu, do jaký míry je divákem, pozorovatelem a tak trošku, jako jak to tady je. Já na základě té mojí zkušenosti, takže nevím, jestli to tak je obecně nebo není, já prostě vycházím z té mojí praxe, tak je o tom, že vlastně do jisté míry, a ono to souvisí trošku s osudem, jestli ten osud je jako daný, jestli ten náš život je tady daný. A já si myslím, že do jisté míry jo, a do jisté míry ne. Je to jako oboje. A je to o tom, že co je daný pro mě, jsou ty zkoušky, ty překážky, které já mám na té cestě projít, co si mám uvědomit, kam se mám posunout. Ty jsou daný, ty body jsou fixní, musím projít tím. Ale na mě je, jak těm bodům dojdu. A jestli to půjdu krátkou cestou, jestli ty věci si zpracuju rychle, tak prostě se posouvám rychleji, nebo jdu velkou oklikou a jdu tam pomalu. Hodně zjednodušeně, každý z vás ví, když něco cítí vevnitř, jestli to něco chcete nebo nechcete. A v momentu, kdy máte tendenci vlastně jako následovat tu svoji duši, tak uvidíte velmi rychle, jestli vás vlastně uděláte krok a jestli vám to všechno okolo jde trochu naproti nebo ne. V momentu, kdy uděláte ve svojí hlavě si vymyslíte nějaké řešení. Úplně ideální by bylo, kdyby tady byla zeď a bylo tady to a nevím co všechno. Na druhou stranu potom přijdete do jiného prostoru, který vypadá jinak a je možné něco slyšet zvenku. A je to zase o tom, že pracujete trošku jako uvolněnic. Je to trošku na díl. Já to nechci úplně osekat, ale je to o tom, že ty věci jsou daný, ale máte možnost prostě tím, když následujete nějaký vnitřní hlas, kompas, jakkoliv se to nazve, tak jít jako přímějc a jednodušejc, vlastně přímo k tomu, tak jako souladu sami se sebou. A vlastně tím tak jako úplně jako naplňujete trošku ten svůj život a co tady vlastně děláte a jako realizujete. Já to vnímám, že každý z nás je tady takovou jako unikátní barvou v tom obrazu a je hrozně fajn, jako když to jako najde. Jo? Že v momentu, kdy najednou vás něco vezme za to srdce a jdete do toho, tak vytváříte něco, co nikdo jiný neumí, co prostě, kde je vaše přidaná hodnota. A hlavně naplňujete nějaký vnitřní potenciál. V momentu, kdy člověk si to hodně dává v hlavě, co vlastně chce nebo nechce, a hodně se limituje, no tak měl bych udělat to, měl bych to, tak dobře, ale ten výsledek, ta realita hodně často bývá jiná, než my si vymyslíme. Bývá to prostě o tom, že nás máme tam překážky, nejde to. Asi už máme skončit. Každopádně ta realita je hodně o tom, že vlastně v momentu, kdy vám to přijde trošku jinak, je to takový to typický očekávání, jo? Prostě každý z vás očekává, co bude zítra, co bude za týden, co bude za měsíc. A v momentu, kdy
ten měsíc přijde a ta situace přijde, tak je vždycky jiná, než si vymyslíme. V momentu, kdy to uvolníme a vnímáme, co se vlastně děje, k čemu je to dobrý, tak najednou zjistíme, že jsme na místech, které nás v životě nenapadly, že by mohly být vůbec možný pro nás. Že my si vymyslíme 5 variant, ale ono jich je 5 miliard. A je mnohem x lepších variant, kde zrovna máme být. A když člověk následuje nějaký vnitřní hlas, tak ho to tak jako tam posouvá rovnou. Takže tak. Ten vnitřní hlas vychází, jo, z té přítomnosti, z toho ve vás, z vás nějaký duše, nebo tak to vnímám, no. Takže vy máte nějaký záměr, vy trošku jako tušíte, o čem ten váš příběh je, někam vás to směřuje, takže záměr máte, ale necháváte trošku volně, jak se to stane. Nefixujete se na variantu 1, 2, 3, 4 a vnímáte, co se děje z toho venku. Když udělám 2 kroky dopředu, tak co se stane? Jestli prostě to jde naproti taky, anebo jestli je tam blok, nějaký blok. Pokud je tam blok, tak přehodnotím, aha, tak možná to je odsaď a ne odsaď. A vlastně zastavím se. Zastavím se, trošku více zaměřím sám k sobě a zase ono se to objeví. Ono se to objeví. Tak úplně poslední dotaz, protože už tady stejně není nic slyšet. Tak běžím k vám. Setkal jsi se prosím tě s nějakým průvodcem? Jo, jestli jsem se setkal s průvodcem. Myšleno s nějakou vyšší bytostí nebo něčím takovým. Jo, super, děkuju. Tak, strážní anděle. Jo. Hodně zjednodušeně ano. Je to vlastně o tom, že v momentu, kdy vycestujete z těla ven, tak to, kdo vám to umožní, tak je, řekněme, v nějakých tradicích se to nazývá jako vyšší já, vyšší verze vás samej. V jiných tradicích se to nazývá jako duchovní průvodce. V jiných tradicích se to nazývá jako anděl strážný. Je to něco, někdo, kdo vás má na starosti, kdo neustále na vás dohlíží v tomhle běžném životě. A je to o tom, že vlastně tenhle člověk, bytost, vy sami, dovolíte sami sobě tohle zažít. A vy, když jste v téhle zkušenosti, tak neustále tam cítíte v pozadí tuhle energii tohodle něčeho, ať už to nazvu jakkoliv, bytosti třeba, a, nebo průvodce, když to nazvu jako průvodce. A on vás vlastně bere do zkušeností, které jsou v souladu s tím s vaším záměrem. Já jsem měl záměr, že jsem se chtěl hodně jako posouvat dál, zažívat hlubší roviny, podstaty a vůbec jako sám o sobě se něco dozvědět a prozkoumávat nějaký psychologický jevy a tak dál. No a on mě bral do zkušeností, které by mě v životě nenapadly, že jsou možný. Do světů, do úrovní, do rovin. Viděl jsem prostor, kam lidi přicházejí po smrti, to mě vůbec nenapadlo, že je možný. Jo, mraky těch věcí, že zažijete věci, které prostě jsou mimo ty knihy, jo? Mimo prostě nějaký teorie. Vy zažijete to, co vy potřebujete zažít a on vás bere tam napřímo, takže vy zažijete to, co teď ve svém životě potřebujete, abyste se posunuli dál. Takže tak. Velký řev. Je to doma. Tak, já už vás pustím domů, že stejně není slyšet a je stejně konec. Tak, děkuji, že jste přišli.